Ahoj děti, jsme na straně nadepsané 8, prázdný obdelník, pokračujeme druhým cvičením a vidím zde, že je tady takové zajímavé zadání. Prosím, přečtěte si ho. Ano, prohlížej první cvičení a napiš, proč mám prohlížet první cvičení, protože někde musím najít informace, které mi tady chybí. Tak si to budeme ukázat. Ola maluje nevím kolik zajíců. Tak se vrátím do prvního cvičení. Hledám Olu. Výborně. Maluje a zajíce. Že Ola, zajíce a zajíce maluje dva. Takže se sem vrátím do cvičení, do toho zvětšeného a dopisuji dvojku. Tak, budeme pokračovat v řádku. Pepa maluje a nevím kolik bažantů. Vracím se, abych se v tom vyznal, tak si vezmu jinou pastelku a hledám, hledám Pepu a bažanty. Takže Pepa, ha, ten je hnedka tady potím. Pepa maluje, zajíce nechci, bažantů maluje pět. Takže se vrátíme, a dopíšeme, že Pepa maluje pět bažantů. Rozumíte tomu? Já si myslím, že ano. Jde jenom o to, abyste pořádně četli. No a zbytek uděláte sami, že jo? Tak se do toho puste. Netrvalo to dlouho, podíváme se dál. Jula maluje. Bažanty, nevíme kolik, takže si zase změním pastelku. Julu hledám a bažanty. Tak kde mám julu? A hnedka na začátku. A maluje. Bažantu, bažantu, osm. Tak, vrátíme se do velkého cvičení a dopíšeme se, že Jula maluje osm bažantů a poslední, Ela maluje a nevíme kolik zajíců. Tak, Ela. Tak zase jinou pastelku. Ela a zajíce. Jo, tady je Ela. Mhm. A koho zajíce? Aha, tak teďka mě zajímá tohleto. Jednoho zajíce. Tak se vrátíme sem. Doplníme. No a vy už to máte, já to ještě zkontroluju. 8, 2, a tady 5, jedna. Výborně, no a když se vrátím sem, tak vy si teďka třeba ve dvojících lavici nebo s maminkou s tatínkem můžete dávat otázky. Kolik zajíců maluje Ota? Už jste to našli. Tady šest. A nebo taky se zaď můžete ptát, kdo maluje tři bažanty. Najdete si tři bažanty a hledáte kdo? Nela. Takže s tímhle cvičením si můžete ještě užít hodně zábavy.